ta cena oceňuje podnikatele, kteří dokázali přijít s něčím hodně inovativním. A firmy, které dokázali udělat ještě něco navíc. Dokázali se jasně odlišit. Technologie jsou úžasné, je na tom postavená celá česká ekonomika. My máme strašně moc zajímavých firm a ty firmy se snažíme ukázat vlastně světu a na druhou stranu ukázat běžným lidem firmy, o kterých nikdy neslyšeli. Když jsme tam viděli firmy zejména z těžkého průmyslu a tak dále, dneska už hodně firm, opravdu například softwarových. Tak a teď můžeme teda se do toho pustit. Je vidět, že v těch technologiích se začínají hodně prosazovat věci kolem umělé inteligence, kolem machine learningu, ty začínají v oblasti technologií dominovat. Je to jako vzít hotový produkt, akorát je to obalený tím AI. Porota přišla skvěle nachystaná, takže jsme si mohli vyříkat naše pohledy na to, jak daní podnikatelé ovlivňují své okolí, motivují ho, jdou příkladem a budují světové biznesy. Když se na to dívali, že oni pratějí v obrovském množství daní. Těch opravdu jako top firm, tam bylo víc než obvykle. Ty diskuze jsou často trošku vzrušené, ale vždycky jsou přínosem a je to zajímavé zjistit něco nového a poučit se o něčem, protože vývoj jde dopředu. Letošní výherce ukázal neskutečnou schopnost zavést technologie tak, že se dostali na světovou špičku. Kdo je pro? Vybrali jsme firmu, která opravdu technologie používá velice intenzivně. Shodli jsme se na tom, že tenhle ten podnikatel si to určitě zaslouží.